Pán doktor Texelen, pán doktor Popov, rada by som vám zagratulovala k dosiahnutiu akreditácie za vysokú úroveň medzinárodnú vo vašich službách, expertíze, vybavenosti a spätnej väzby od pacientov. To je certifikát pre Sanatorium Helios. Blahoželám. Menuji sa Petr Popov a pracuji jako zástupce ředitele Sanatorium Helios Brně. Jmenuji se P.B. Texel a jsem primářem Sanatoria Helios a současně jednatelem společnosti Sanatoria Helios. A to doufám si tvrdit, že unikátní a rozdělení do ostatních center je skutečnost, že zakladatel, otec zakladatel tohoto centra od samých prvopočátků ho orientoval směrem ne pouhého umělého oplodnění, ale cestou léčby neplodnosti. To znamená, zvýraznil ten medicínský faktor. Samozřejmě, jako každé jiné centrum a soukromé zdravotnické zařízení, musí se i Helios uživit. Čili ten obchodní faktor tam taky hraje svou roli, ale je preferován faktor medicínský. Naše zařízení vzniklo v roce 1995, kdy jsme otevřeli s hlavní specializací naší léčba neplodnosti. A druhou hlavním oborem je prevence karcinomu čípku děložního, jako onkologická prevence. Kromě toho máme genetickou laboratoř, kterou využíváme hlavně zase pro umělé oplození a pro prevenci genetických onemocnění v populaci. Naší speciální specialitou je spolupráce s australským Sydney, se kterým spolupracujeme od roku 2004. A díky tomu jsme mohli zavést do našeho provozu, hlavně do embryologické laboratoře, postupy, které v jiných centrech neuvidíte asi, zvlášť v Evropě, protože Sydney se specializuje se svým rozsahem hlavně na trhy v Austrálii a potom Thajsko, Indie, Čína, když to v Evropě jsme víceméně unikátní pracoviště. Každého podnikatele v podstatě, tak samozřejmě reputace je pro nás taky důležitá, hodně důležitá, protože je-li dobrá reputace, která vyplývá z dobrých výsledků, to teďka dvakrát potrhuji, z dobrých výsledků, tak je více pacientů, je-li více pacientů, je možnost většího rozvoje. Reputace je důležitá pro všechny centra na celém světě a já říkám, že nejlepší reklamou je spokojený pacient. To znamená, vše je zaměřeno na úspěšnost léčby a úspěšně zaléčený pacient znamená porozené dítě a úspěšný pacient vám zase přinese další pacienty a tím se šíří vlastně jakoby reputace a kvalita zařízení. V České republice je dvojí systém, kde se můžete dostat u všech center ke konkrétním a dá se říct do značné míry pravdivým datům. A to je Národní registr asistované reprodukce, to je ono NARARE, jak se o tom stále mluví. A druhá věc jsou potom data, které má ministerstvo zdravotnictví k dispozici a zdravotní pojišťovny zejména. To znamená zdravé porody dětí, které tady z tohoto umělého oplodnění, z toho IVF vychází. Tam jsou zdroje nejpravděpodobnějších dat.